Tohle video jsem dělal společně s Little Cat, Dave a Dan a Filip It plomeno parodie, jejich kanály máte v popisku, určitě jim běžte dát odběr. Užijte si video. Připrav se na další hádací konstrukci, které bude plné napětí, protože jsme se rozhodli postavit trovat a pokud se rozhodneme pro špatný trovat, spadne na nás trovat. Takže jestli tě zajímá, kdo má největší trovat, tak se rozhodně dívej až do konce. Čau, já jsem tlačítko odběru a vítám vás se svýho dalšího videa. Lidi, v dnešním videu jsem si společně s klukama připravil další hádací challenge. V dnešní challenge budeme mít vždycky na výběr 3 lidi a jeden z nich po každým přestřihneme. A pokud přestřihneme ten špatný, tak na nás padne špatná věc. A lidi, dneska jsme si připravili věci, které jsou fakt nebezpečný. Například sliz, fakt nebezpečný. A plno dalšího, tak rozhodně sledujte až do konce. Každopádně, pokud se vám takovýhle videa líbí, tak rozhodně běžte dolů, neklikněte na tlačítko odběru, nemůžete i vedle na tlačítko zvonečku, ať už žádný další takovýhle videa vidíte. Tak jo, já to asi nebudu okecávat a pojďme rovnou na první kolo. Lidi, první kolo jsem si připravil. Tu první kolo, tenhle ten kanistr, který najdete na stránce fizishop.cz. Tak, jdem ho tam zavěsit. Tak, zavážem to tam. Moc to nejde. Tak, je to tam. A jdem se kouknout dozadu, na kterým laně to je. Tak jo lidi, zavěsil jsem to na jedničku. Snad si to někdo z kluků vybere. A jako první by mohl jít třeba, no, Humy. A už všichni, já dneska začínám jako první, tak doufám, že to na mě hned spadne to takhle ze začátku a beru rovnou třeba jedničku. Tak se na to zvědavej, jestli to na mě padne nebo ne. Tak jo lidi, Humy si vybral jedničku, tak jdeme přestřihnout dvojku. Tak stříhám. No, tak to je super, hned takhle ze začátku, tak nemuselo spadnout. Dajte další na řadu. Lidi, teď bych to mohl dát třeba sem. No teda, Víťo. Domčo, už víš tedy, co si zvolíš? No, já přemýšlím. No? Vyberu si třeba jedna. No dobře, tak jo. No, tak jdu přestříhnout dvojku. Wait a minute. Vyberu si třeba jedna. No, tak jdu přestříhnout dvojku. Excuse me, what the f***? Tři, jedna. Dobrý, no. Tak jo lidi, jak můžete vidět, tak jsem nepříjemný pocit. Momentálně si jdu lehnout. Tak, dobrý, leží. Třeba trojku. No, doufám, že to na mě nespadne, protože vypadá to fakt děsivě. Lidi, naštěstí to bylo, ale jinak naštěstí to je fakt příjemný pocit. Lidi, na druhý kolo jsem si pro kluky připravil fyzího content. Doufám, že to na někoho spadne, je to fakt nechutný. Takže volím ten dvojku. Dobře, Humy, jdu přestřihnout dvojku. Tak. Vypadá to, že to je fakt nechutný. Tak jo lidi, jsem na řadě a na Humyho to nespadlo. Tak doufám, že na mě to spadne. Chceš fazole? No! Jdu jí přestřihnout. Tohle je fakt legrační, máš na sobě všude fizishop.cz. Fuj! Fizi... To je fakt nechutný. Hello there. Kusíme třeba... Domču... Trojku. Já už se na to můžu vykašlat. Já už na to kašlu, tohle je hrozný. Fazole. Dobrý večer. Domčo už je... A Domčo, vybírej si. Tak Víťo, beru si. Takže můžeš stříhat. No Domčo, jak chceš, já stříhám. Tak jedna, tři, dva, tři. Hoďte už do piče. Uf, tentokrát mám štěstí, ty fazole na mě spadly. Tak jo, kluci, jsem připravený. Tak tři, dva, jedna. Ojo. Tak ten stromeček fakt píchá. No, já si myslím, že můžeme jít rovnou na další kolo. Lidi, na čtvrtý kolo jsem si připravil tenhle ten... Dáme to do kyblíčku a pověsíme. Tak, jdu to tam vysypat.
No, trošku to zamícháme. A za chvíli z toho bude. Kluci, lidi, humy musím to dát. No teda. Tak já dám trojku. Ne. No, tak to je blbý. No, to chce humy, tak si jdi lehnout. Jseš ready, humy? No. Dobrý lidi, konečně se na mě uspálo štěstí. Tak jdem do finále. Why are we still here? Just to suffer. Pojď, co hádáš? No, nech mě chvíli přemýšlet. No? Nech mě chvíli přemýšlet. Nepřemýšlej moc dlouho. Trojka. Dobře, tak jo. Domčo, zacpi si pusu, stříhám. Oh, no fuj, Domčo, tak tohle je fakt nechutný. Jako fakt sliz? Ano, jako fakt. No, tak teď odcházím a na pátý kolo mě nečekejte. Ale ano, ještě před náma máš jedno kolo. Fuj, tohle je fakt nechutný. Jseš jako Slime Man. Tak já lidi, vybíráš si třeba dvojkou. No dobře, Domčo, jdu ti to přestřihnout. It was at this moment that he knew. He fucked up. No lidi, na mě to fakt spadlo! No a co? Doufám, že to na tebe taky spadne! No uvidíme, čo. Jdu nazadu! Tak jdi! Lidi, jsme úplně na závěru videa. Fizi má poslední hádání a poslední číslo bude tohle. Lidi, upřímně mi tohle přijde jako nejhorší věc, takže, Víťo, můžu si zvolit číslo? Můžeš. Tak jo, tak já volím třeba... komunisty. No, aspoň to bude na závěr videa zajímavý. Co? Dva, jedna, stříhám! Au, lidi, tak tohle celkem bolelo. No teda, a jo! Můžu se tady na to fakt vyk***at. A ještě to kouže! Taky lidi, dneska jsme časy úplně na konci. Upřímně, ta...